Tak takhle vypadá tramvaj v Odense. Tady máme hlavní panel. Slyšíte, jak jezdí pěkně tiše. To je co? A co je tady místa? Ježiš, tam se snad vyjde 5 řad lidí. Ne, o tom by si Praha mohla nechat jenom zdát. Žádný schody, nikde. Tady krásný sedadla. A ku podivu. Normálně sedadla u okna, skutečně vidí z okna a nemají to ničím blokovaný. No to je snad neskutečný. Sklápěcí sedadla pěkně. Nádhera. Tichý. Huistrop. Aha. Huistrop. Tady žádný displej není. Máme jenom tady ty. Aha, rozsvítí se zeleně. Svítí zelená, někdo zmáčkne, otevře se. Výborně. Tady si všimněte, jak pěkně, už svítí červeně, jak pěkně ukazují i místní zastávky, jako třeba obchodní centrum a tak podobně, jak musíte jít daleko, to se mi docela líbí. Tak a co pak to udělá, když zmáčkneme tlačítko během jízdy? Červená? Ne. Nic neudělá. Takže můžeme mačkat pouze ve stanici. Tak. A během jízdy nám to neukáže další zastávku. Ukáže nám to pouze čas. To je zajímavé. Tak schválně, co se stane při příjezdu do stanice, na zastávku. Ježiš, ta jede tak potichu, to snad není možný. A tady dokonce zásuvka na nabíjení. Idrætsparken. Stadion. Aha, takže až před příjezdem na zastávku to ohlásí název a zároveň to začne blikat na tom nadhlavním panelu. Dobře. Aha, teďka se rozsvítí zelená, jakože můžeme. Kdy nám to řekne tu další stanici? Zastávku. Krásně se tady můžeme držet. Sedadla jsou krásně pevný, ani se nehnou. Tady u těch sklápěcích mají dokonce i pás na připoutání. To je nádhera. Aha, zatáčíme, proto to tak kňučí.
A teď pouze v dánštině. Aha, takže ten stadion byl i v angličtině. Zajímavé. Tak a teď? Nic. Aha, jo, pozor, oni se otevírají na druhé straně ty dveře. Výborně. Tak, takhle vypadá komunikační panel. Dokonce i v angličtině. Výzva pro plošinu. Aha, ne pro plošinu, ale že potřebujete více času. To je pěkný. Dokonce je to 3D tlačítko. No a takhle vypadá tedy celá ta trasa. Přestup na vlak, přestupy na autobus a no stop. Pravděpodobně se tam pracuje. A dobrý den. A tady dokonce máme tramvajovou poezii. Tak šťastnou cestu.